Tak, pěkně vás zdravím. Tentokrát jsem vám přinesl knihu vysloveně z české provenience, protože jsem vám vybral knížku, kde vede krásný rozhovor s Alešem opatrným Tomáš Kutil. Asi se přiznám, že. Pater Opatrný je pro mě velmi důležitá postava mýho života a vlastně Tomáš Kutil taky, protože se znám s celou jeho rodinou a nějak je považuji za lidi, kteří jsou eh, lidé boží. Eh, Tahle kniha je nazvaná S pánem bohem se žije naživo, což je typicky Alešovina. Promiňte, že mu takhle říkám, ale prostě pro mě je to Aleš. A eh, stojí za přečtení. Tomáš Kutil prostě je, vedoucím domácího zpravodajství katolického týdenníku a v kanálu vyšly knižní rozhovory už s x lidmi. Takže já bych vás rád pozval do této knihy jedním tématem, kterém vlastně ten Tomáš provází Aleše svými otázkami. A to totiž tématem řeknu, že láska je dřina. Jak by to nazval Aleš opatrný. Takže otázka od Tomáše. Manželům i těm, kterým manželství nevyšlo, se věnujete léta. Též o tom přednášíte, píšete knihy. Jak jste se k tomu dostal? Jak to u mě bývá, přišlo to samo. Jsem z velmi spořádané rodiny, Jednou jsme se o tom s Michálem Slavíkem bavili a došli k tomu, že jsme měli podobnou představu, že to takhle mají všichni. Až postupem času jsme oba zjistili, že to tak zdaleka není a mnoho rodin je v mnohem horší kondici. První vstup do starostní rodina a manželů mi umožnili přátelé, především z okruhu společenství kolem Pátera Mixy. Už jako kaplan jsem pro ně občas dělal odpolední setkání. Další krok pak byla toužim, kde jsem měl k dispozici velkou faru se zahradou a řada lidí tam mohla přijíždět. A já měl kapacitu se jim věnovat. I v Plzni jsem se k rodinám dostával. Při prvním příchodu do kostela jsem si všiml jen, kolik je tam lidí. Po druhé už jsem registroval pár rodin, po třetí s některou prohodil pár slov. Pak mě pozvala na oběd a bylo to hezké. Ale až za na několikátém setkání začali mluvit o svých starostech. Trvalo to. Postupně jsem zjistil, že starosti jsou všude, jen škála je velmi široká. A s rozvedenými? Zdůležité pro mě bylo jedno z dávné setkání, kdy jsem byl pozván k lidem, kteří byli, žili velmi křesťansky, dokonce na faře, a řešili svůj přístup ke státostem. Byli rozvedeni a znovu se zdaní. Tam jsem poprvé nahlédl do starostí těchto lidí, jak to tak u mě bývá, když jsem k něčemu takovému přičuchl, zapamatoval jsem si to. V 90. letech v Praze jsem si pak uvědomil, že pro tyto lidi je třeba speciální péče. Tak jsme připravili několik setkání. Pak mě zvali i z jiných diecézí, kde se rozběhly postupně různé programy pro rozvedené, ale naštěstí už bez mě. Viděl jsem poptávku a snažil, ji, snažil se jí vyhovět. Nebylo to něco, co bych si vybral. Mění se problémy rodin nebo jsou pořád stejné? Co se týče základních vlastností, hříčnosti a základní role komunikace v každém vztahu, je to pořád stejné. Zásadně se ale mění vnější vlivy. Zmizely problémy, které se řešily za komunismu. Náboženská výchova dětí, kam chodit do kostela, jak se vyhnout vstupu do KSČ a tak dále. Nebyl jsem ale ve styku s rodinami disidentů. Ty řešili ještě jiné problémy, to nechme stranou. Dřív byl problém sehnat banány nebo hřebíky, dnes je třeba problém sehnat zaměstnání. Problém padesátníků, kteří přijdou o práci a nemohou žádnou odpovídající najít, tehdy neexistoval. Díky různým elektronickým pomocníkům jsme dnes velmi zapřaženi a zatěžováni, což samozřejmě působí i na rodiny. Křesťanské rodiny to měly před revolucí často postavené na vymezení my, oni. Spousta věcí se dala na komunisty svést, to dnes nejde. Protože jsme nechtěli žít podle rudého práva bylo paradoxně snažší žít křesťansky. Dnes je na výběr celá škála vzorců, chování a stylu života. Je to méně přehledné. Rodiny snažili se být spořádané a stabilní, jsou dnes pod mnohem větším tlakem než tenkrát. V 50. letech to bylo jinak. Ale v době normalizace a v 80. letech nebyl vnitřní život rodin většinou nijak extra atakovaný když člověk moc nevystrkoval hlavu. Soudruzi ho nechali na pokoji. Sdílet hodnotový žebříček rodiny tak bylo relativně snazší. Tak tolik jenom takový malinký střípek. Pokud vás, a myslím si, že to patří i k nějakému základnímu vnímání, kdy prostě znát i, já bych řekl, autory a knihy, které vznikly v českém prostředí. Bylo pro mě hodně překvapivé, ale opravdu hodně překvapivé, když jsem byl v Itálii na studiích a, profesoři na univerzitě znali právě taková jména, jako byl Aleš Opatrný a dalších našich důležitých, řeknu, teologů či pastoralistů, a byli překvapeni, že my jsme jako Češi tolik nebrali. Ale oni mají opravdu neskutečný dopad, řeknu, a jsou studováni i v Římě. Takže tohle bývá docela dobré, jako nějak vědět, a rozhodně stojí za to teda seznámit se s tím krásným příběhem Alešovým a jeho pohledem na mnoho vlastně věcí života. Zase ta kniha má nějakých, možná 10-15 kapitol, které já bych řekl, představují běh života člověka, kterému pán Bůh a lidé nebyli cizí a nejsou cizí do dneška. Možná proto je ten titul právě takový, že s pánem Bohem se žije prostě na živo. A život, to je barevnost. Život to přináší různé výzvy, a jak to Aleši sám říká: v podstatě ke všemu se vždycky dostal životem a prožil životem, a pak teprve se tomu věnoval. A možná, že to je takový docela zajímavý přístup k životu, který může být cenej pro leckoho z nás. Protože to, co se nám tak připlete do života, možná je právě výzvou od Pána Boha, že to v tom máme zrealizovat kus Evangelia či žít kus křesťanství právě na tom místě, kde stojíme a nemusíme zrovna kvůli tomu líst někde na Eiffelovku nebo na Ivrist, a nebo frčet někde do um, Tramtárie. Takže hezký počtení, svižný, přeju podpočinková četba a přitom hluboká.